Nějaký aktiv. Co? No ale jo, halo. Ne. Počkej, Ne, daj sem, počkej! Daj sem. Začal som! Ne, začal. Daj mi telefon. Počkaj. Daj mi telefon, hovorím. Raz s tvojím, ne s mojím, ja to vymažem všetko. Ja ti povedal, že chod si trošku láhnuť. Vydržíš. Ne, vyvíjaš baterku, daj sem. Mám mikrofon zapnutý, budu ma naháňať. Ne, daj sem. Máre, prečo si taký? Ja s teba nejdem ani na kúpalisko. Prepáč. Nebezpečné. To snižuje počet kombinací z milionu na 24. Jsi si fakt jistý, že tam máme jít? Může tam být tajná sklíš nějakýho psychopata, který třeba zapírá noce. Nebo uvnitř číhá ten zabiják osobně. Marvine. Jo. Scott, prosím. Já to říkal, smrtící hra. Tohle je smrtící hra. Jo, tady. Tak ani neklikou. Všechno to streamoval pro nejvyšší elitu. To snad není pravda. Zasranej Game Master. Přesně to jsem říkal. Nebo je to nějaký šmírák? Klikni na to. Měli jsme 4krát za hodinu test. Můžeš to rozhodnout, prosím. Hotovo. Vidíš to? Jo.
Ja nehrajú. No. Dobre. Čakaj. Ešte ukáže niečo ukážka. Dedo Mami Wong.